Zatočí nebo ne. Takže ahoj, já vás vítám u serveru SGLBSGNet, neboli do Survival Games. A Minecraft se uploadnul. Ne uploadnul, ale aktualizoval. A my si zahrajeme pár miniher, co tady jsou. Zkusíme to splýv. Splýv, já nevím. Máš vysvětlit, to je tady se mnou i Maťa. Splýv jako, ahoj. No splýv je jako, že prostě máte takovou lopatu ironovou, no a vy ho musíte toho druhého podkopat. A vítěz vyhraje a potom je tam jeden, který krásně pozoruje. No a to je nadhra, mě se to nechce zapnout. Ne, zrovna teď ne, to je okolo. No. Tak si zohrajeme, co bychom si mohli zahrát, Paťo? Tak si zahrajeme Five Nights at Freddy's. Všechny znají. Tak si... Na tu hru všechny znáte, protože to vysvětlovat nebudem. Myslím, že... Nevím. Ty jsou první noc. Zahrajeme si jednu noc, jenom jednu. Mm-hmm. Takže nevím stejně, jestli to dáme vidět. Do. Tak šup. Nezlob. Šo. Hej, to jsou maluji. No to je nádherný, už mi volají. Medvídek. No, medvídek, který je tady se mnou takovou pipi. A máme ho jsou do hodiny, děti, to jsem chtěl říct. A po nám se tam hraje jukebox. Music box. No, tak můžu tady. Už chybí roště. Tady. Počkej. Já vím, kde. Já jsem chytrý lidi. Já to vím, protože to znám tu. A jinak se koukejte, taky na mojí videa, jo. Máte taky točí. Jo, ale nespamuji. Jo, ale to... Můžete na YouTube, můžete šmít, ale budou takové videa. No, prostě je to mojí točí, máte jenom 4 videa. A jedno je vyvazané. A bohužel, protože já jsem nevěděl, jak se normálně točí, aby bez mobilu, takže bohužel teďkon už budu točit krásně, takže se můžete koukat. Co?
Točím třeba Minecraft nebo něco hezkého. To je na ten nový. Ano, točím to, dejme tomu zítra. Pozítří. To byla kuřátko, takže je to hezké. Ne kuřátko. Tady, ty jsi ho neviděla, tady bylo kuřátko. Kde to je ta chodba? Tady. A jo. Mať, já se bojím. Tak moc teďka dáme na nejmi, já se hrozně bojím. Já se vždycky začnu hrozně. Já vím, kde je. Ne, tak tady nejsi. Počkej. Omlouvám se, ale já se fakt hrozně bojím. Ona mi to nechce svítit tady. Teď o tom to nejde. Ha, počkej, jukebox. Music. Ne, je to jukebox. Music box. Ach, jo. Ten music box, abyste si No, kde je někdo? Aha, králiček. Já vím, kde je nikdo. Tam byla čokna. Aha, jsem slyšel. Já vím, kde je medvídek. Počkej, já se potřebuji nabít ten jukebox. Music box. Já vím, kde je medvídek. Wally. Wally. Že ona je ani tady. Ty tam bývá, že? No, bývá. Mě to nechce svědět. Tohle nechce svědět. Když tak tam na to, ty to ani tam nemá svědět. Velké hodina. 4, jako musí být už medvídek tady. Počkej. Je tam, protože to nejde svítit. Ne, to bylo čajky za mě. Co tam vyvají? A ty. Pojďte. Co tam přijde blížko? Musíš nabít jukebox. Vůčno. Co tady má to? Tady roste tady kamorky. Můžeš pryč? Kam? Co ne? No, tak je konec. Se vám snad líbilo, doufáme. Tak, teď jsme to nějak bugli, co to je? Já jsem pro Game Over. Tak, jak se vám to snad líbilo, jo. No, tak se vám to video snad líbilo. Dneska bude konec. Popřípadě dejte like. A to byl speciál za 25 odběrat. Čau.